Ahoj, zafokuj se to, protože jsme se to ještě dlouho načíte, tak zafokuj to, jo? Ahoj. Tak jo, jsem zpátky. Jestli byste neviděli, tak tohle je part 3, jo? Part 3. Jakoby, jsme skončili u tamtoho, a pak jsem se na něho připojil a tak pak šel hrát sám a pak nejlepší kámoš. Jakoby nevím, asi se nasral a šel prostě hrát sám, no. A teďka hraju sám. Teď hraju sám, takže jako vážně. No, nevadí. Nebo. Jakoby to úplně jakoby nevadí, no. Nevadí. Fakt. Nevadí to. Nevadí, prostě to nevadí. Prostě co je tady? Tady je a tohle. Možná. Možná by se to na mobil. Tak měl aspoň něco, třeba kdybych to mohl držet. Nechci se ještě odhalovat to. Kde to mám tady? Tak. Ale to mám na vyžádání. Co můžeme říct těžké? Těžké mám. Tak. Oborněný vůz mám. Ne, počkej, jsem našel X. Tak, kde to mám? Tady netka. Tady, dobrý. Tady je to takhle na tom, na noze. Tady mám svoje autíčko krásné. Pardon za tu grafiku, jo, prostě to má ten můj mobil prostě. Co? To jsem někdo říkal. Takhle. Mora, jdi do prdele. Mora. Chceš něco? Přestaň. Běž pryč, Mora. Nevím. Budeš mi říkat fuck you, jo? Budeš mi říkat, Mora, budeš mi říkat. Fuck you mi budeš říkat? Fuck you mi budeš říkat? Tak. Nic jste neviděli. 911, no, je na emergency. Halo, dobrý den, tady čurák si rozbil držku. Ne, pardon, že mám prostě. Stop. To řídí. Tady, au. Moc to umím držet. To držím na noze, takže. Červené. Tady se to může nechat. Tak já jdu. Tohle může přidat posily. Jako vážně? Na pár rán mi sundali? Ty vole. Miley, proč mě ukáž? Milo, nedělej. Jo. Se vrátím za chvilku, jo. Ahoj, jsem tady na misi. Teďka tady mám prostě takové to security, jaký tady mám. Takže teďka jakoby musím udělat. Teďka, Milo, běž pryč, běž. Teďka musím udělat něco takhle. Udělám si tak, drona. Můj někdo zavolá.
Kontroluji si to. Vy jste tady byli. Takže jakoby tebe takhle omráčím. Je tam ten může zavolat policii, takže pojď sem. Teďka to právě projíždí. Tak a už to... Radši pryč, tak to mě nikdo nevidí. Bezděláci. Bývalý cirkusák. No, nemůžu ani moc mluvit. A super. To mám to vůbec to. Pardon, auto. Já chci svoje auto, no nevadí, pak si ho. Milo, co je? Tady právě to skončilo. Tady jich aspoň tak... Tady je... Jsou jich tu 3, takže... může přišel posily, ten to může... Aha, to ne. Chicken tekas. Tohle, to já jen mastím. Já budu mít paralyzér. To jste neslyšeli, jo? Pardon. Prosím. To jste neslyšeli. Tak, uspal jsem je. A pak jim dám. Oni se zbudí, asi oba dva se zbudí. Ale proč pryč? Mě nevidí. Policajti. Já chci jakoby teďka to. Tak jim dát jakoby. Ale nejde to. No proč, to prostě nejde. Mít to teďka spí, takže jakoby. Já bych musel čekat na to, než má 2. Ten má 2, takže ten bude dřív. Ten má 2, ten má 2. Au. On bude břicho. Do prčic. Za chvilku se vrátím, jo, ahoj.